Slavnostní vernisáží byly v meziříčském zámku Kinských zahájeny dvě výstavy věnované událostem druhé světové války. Vojáci v dobových uniformách a osobní vzpomínky na hrdiny odboj valašského lidu umocnili zážitek z vystavených exponátů. Příznivcům válečného letectví je určená výstava Ocelová křídla nad Valašskem. Prvou a hlavnou tvoří vlastně originály vrakov lietadiel. Najväčší exponát je práve tento motor z Petliakova P2 ruského bombardéru. Potom tu je možnosť nájsť modely lietadiel. Výstava je doplněna ukázkami osobních věcí vojáků, dobovými tisky a interaktivními prvky. Atmosféru vojenského náletu a úkryt v protileteckém bunkru prožijí návštěvníci ve sklepních prostorách zámku, které se veřejnosti otevřely vůbec poprvé. Druhá výstava připomíná události valašského odboje a partizánského hnutí na Valašsku. K vidění jsou různé tiskoviny, ilegální letáky, materiály vztahující se k činnosti první československé partizánské brigády Jana Žižky. Jsou opravdu autentické, takže jsou tady k vidění oděvy majora Murzina, vlastně velitele první československé partizánské brigády. Potom také tady figurína v maskovacím zimním oděvu a máme tady autentický oděv partizánky z Prlova. Chceme vzdát úctu a vzpomínku na ty, kteří aktivně se zúčastnili domácího odboje. Myslím si, že mladou generaci by to mohlo oslovit v tom, že to je výstava o dění přímo tady na Valašsku. Události druhé světové války mají prostě hluboký význam. To, co se tady odehrálo za té války, tak to prostě mělo potom své konsekvence v tom vývoji, který pak vlastně následoval. K výstavám je připravena řada doprovodných programů pro školy. Navštívit je můžete až do poloviny května letošního roku.